Recenzi Škody Superb třetí generace jako velmi oblíbené ojetiny jsem kdysi zahájil touto scénkou. Tak tohle a klidně ještě víc udělejte, až vám zase nějaký garážista řekne, to čelní sklo jsem vám vyměnil, ale na smáznutí té chyby skočte si do značky. Superb třetí generace je auto, kde už se velice často vyskytují moderní asistenční systémy. Jejich senzorikou je hlavně kamera za čelním sklem a radar tady v přídi. Tyto obě dvě věci musí přesně vědět, kde je jízdní osa vozidla. To znamená, oni musí vědět, kam pojede vozidlo při nějakém úhlu natočení volantu, třeba ve chvíli, kdy má jet rovně. Takže kdykoliv hnete z jízdní osou vozidla, hnete s čelním sklem, protože třeba bylo prasklé a mění toho, nebo opravujete nějakou drobnou kolizi a demontujete nárazník, na který je chycená ta maska, tak musíte poté tyto asistenční systémy zaměřit. A to je to, z čeho já zuřím, protože velice často se vyskytne situace, že všechny tyhle práce, to znamená nějakou údržbu na nápravě, silem bloky předních ramen, klepající tlumiče DCC, samozřejmě výměnu čelního skla, drobné opravy po kolizích velmi dobře zvládají nezávislé servisy. Ovšem pak pán vyjede ven a po pár kilometrech se mu osvítí ding, máte tam tu chybu, která naskočí, nebo mnoho jiných, on se vrátí zpátky a oni mu řeknou tu větu, jo, no to je jenom nějaká chybka, hele, to my neznáme, to si dojeď nechat smáznout do značky, jo, skoč si to nechat smáznout do značky, na to jsem reagoval. A tam, když ten člověk přijede, tak tam není žádné smáznout, tam na něj koukají jak na největšího nepřítele, protože pro ně ta situace v tu chvíli leží tak, že neautorizovaný servis vyraboval všechno, co bylo snadné a ziskové. Výměny komponentů, pravidelnou údržbu, oleje, tlumiče a na ně nechal takzvaný vopich. Věc, kterou musí dělat ten nejkvalifikovanější mechanik, která trvá poměrně dlouho, která se dá zkazit a na kterou je potřeba drahé a specializované vybavení. Takže náhle ten majitel vozidla, který nemá pocit, že by se něčím provinil, je tím největším nepřítelem toho přejímacího technika v tom autorizáku. A ty nezávislé servisy vlastně taky. Takže já tvrdím, že když nezávislé dílny chtějí dělat pravidelnou údržbu a opravy těchto aut, tak ale musí zvládat hold kromě těch jednodušších i ty náročnější věci. A jsem hrozně rád, že přibývají nezávislé dílny. Ano, tady za mnou nevidíte žádné logo věhlasné automobilky, ale vidíte logo možná teda ještě věhlasnějšího dodavatele servisní techniky a komponentů pro auta. Takže přibývají tyto nezávislé servisy, které jsou schopné udělat tu práci kompletně. To znamená seřídit geometrii, zaměřit kameru, zaměřit radar. Pojďte se na to podívat. Krásná dílna, kterou jste zvenku viděli, je rodinný Bosch servis v Konojedech. A tady už mám pana Nováka, dobrý den. Dobrý den. Který bude dneska tak hodný, že nám předvede, jakým způsobem opravdu může nezávislá dílna pracovat kvalifikovaně. Tak nám povězte, modelová situace třeba mám Superb, kde se dělala nějaká oprava na nápravě. Typicky se měnily třeba silem bloky. Rozsvítil se mi samozřejmě pak ten radar, kamera, upozornění, že nefungují asistenční systémy. Tak co vy teď se mnou budete dělat? Čím začnete? První otázka zní, jestli ten, kdo vám dělal samotný úkon na nápravě, se vůbec zaobíral tím, že by dělal geometrii. On tvrdí, ano, že jo. Můžeme ano. Věřit, pokud předloží nějaký protokol a nebude starší než 24 hodin, můžeme tomu věřit. Pokud ne, samozřejmě uděláme vlastní geometrii. Geometrii tady máme vlastně svojí, je to technologie CDC, takže to jsou laserové kamery. A normálně se s ním seřídí geometrie a poté přijde na řadu seřízení jak radaru, tak kamery.
Super, já bych právě preferoval tu cestu, že se teda podíváme na tu geometrii a seřídíme ji pro jistotu, ať máme jistotu, ať nezaměříme radary a kamery blbě. Takže to bude skvělé, mě překvapilo, že jste si nezajel ani jakoby na zvedák, to už dneska není potřeba, když to tak řeknu. U této technologie geometrii to třeba není, protože v podstatě celé měření geometrie probíhá na zemi na axiálních ložiskách a není důvod tím pádem zvedat celé vozidlo. Akorát teda vy si je docela namakáte a budete tam mít trochu nekomfortní, že u toho občas musíte na kolena. Bohužel, ale zase na druhou stranu je to práce, u který se leží, tak je to. Dobrá, tak skvěle, tak pojďme teda na to, jestli bude tak hodný. Dobrá. Viděli jste mistra pracovat a dokonce něco zjistil. Pane Nováku, co jste prosím naměřil? Podle měření nám vyšlo, že na levém zadním kole je posunutá zbíhavost směrem dovnitř. Totéž na levém předním a tradičně nejhorší pravé přední kolo. Ano, takže vozidlo vůbec nesklamalo a samozřejmě super, 40 tisíc najeto, má geometrii špatně. Já jsem si ze začátku z lidí udělal trochu srandu, že jsem řekl, že je to po opravě nápravy, tak ne, je to super, kde se nedělalo nic. Jo, ale já jsem ještě úplně nevěděl, jestli mi to zahraje ta situace, to znamená, jestli ta geometrie fakt bude špatně, což jsem pro tu reportáž chtěl. Jo, takže jsem si to nechal otevřený, teď přiznávám barvu, super, 40 tisíc. Jezdí s tím starší pán, občas nějakou díru vymete a tohle je v podstatě na českých cestách systémový stav. Takřka nenajdete z vaší zkušenosti. Kolik aut, co sem přijedou, mají geometrii v pořádku? Tak jedno ze stovky. Jedno ze stovky, paráda. Takže bohužel teď pan Novák se musí vrhnout do opravdové tvrdé práce, já zase budu sedět, stát s rukama v kapsách a to se řídit geometrii. Pan Novák se kvůli nám pěkně nadřel, tak děkujeme velice. A tady výsledkem je opravdu kladný protokol. Zbíhavost máme seřízenou dobře. Vidím tady, protože lidi to na tom protokolu budou vidět taky, že nám tady nesedí nějaký záklon kola přední nápravy. Čím to je? Záklon kola přední nápravy je údaj, který informuje o tom, jak mají posunutá kola ve směru jízdy, ve svislém směru. A je to údaj, který nelze ovlivnit jinak než výměnou celé nápravy. Což pravděpodobně dělat nebudeme. No, ano. Jelikož v protokolu jsou hodnoty velice blízké sobě, tak budeme předpokládat, že tak je to prostě vyrobeno. Ano. Byť údaje, které výrobce udává, mají být jinde. Protože, co je zajímavé, vy jste na začátku, tady dokonce se přihlašoval do systému Škodovky, protože tady u téhle potvory jsme museli podle vinka zjistit, jakou to má nápravu, jakou to má ne nápravu, jaký druh podvozku tady je, že jo? Přesně tak, protože ty podvozky se mezi sebou liší i v nastavení, díky tomu, jaké mají vlastnosti. Asi taky nostalgicky vzpomínáte na doby, kdy typ toho podvozku byl napsaný v servisní knížce nebo vzadu u rezervy, že jo? To byly krásné časy. Ano, šel jsem potom nedávno taky, bohužel Škodovka to zrušila a můžeme se jenom dohadovat, proč. Proč už není vzadu vedle rezervy ten štítek s PR čísly, kde si mohl mechanik snadno najít typ podvozku. Vy jste to prosím našel jak? My jsme se přihlásili do škodováckého systému Erwin, kde, jak uvádí evropská legislativa za nediskriminační poplatek, získáme přístup k veškerým datům o vozidlech. Značky Škoda. Musím říct, že ta vaše práce vyžaduje čím dál tím míň montování a čím dál tím víc přípravy. 100%. Hezké. Tak teď prosím vás, jsme opravdu změnili jízdní osu. Vlastně my jsme zatím neudělali nic tak moc zázračného. My jsme se řídili zbíhavost, což by nakonec zvládla většina autoservisů. Možná, kdybych byl šikovný, tak to takhle v garáži zvládnu třeba i já normálně tyčema, jako to dělali přeci na Škodě 100. Ale skutečně jsme teda změnili tu jízdní osu. A teď nechám pokračovat vás, co musíme udělat? Teď je potřeba seřídit ještě asistenční systémy, konkrétně radar a kameru. Seřízení budeme provádět pomocí
stroje Bosch DAS 3000, kdy zahájíme vlastně postup tím, že ustavíme stroj vůči vozidlu a poté se připojíme diagnostickým přístrojem a řekneme mu, aby se naučil, kde má osu vozidla. Jak zajistíme? Takže pravděpodobně předpokládám, že jak vidíme těch mnoho teček, takže vlastně nějaká z nich bude přesně v tom středu vozidla. Přesně tak. Jak zajistíme, aby ten terč byl přímo v tom středu vozidla? To se zajistí díky tomu, že na zadní nápravu se nasadí terče a přístroj DAS 3000 pomocí kamer si odměří veškeré potřebné vzdálenosti, aby stál tam, kde má stát. To znamená, bude nějaký okamžik, kdy vy budete hýbat terčem a koukat se do nějakého monitoru, jestli jste v prostředku? Ne, budu hýbat s celým přístrojem. Hezké. A bude nám to přesně ukazovat, kam se máme natočit, kam se máme posunout a okolik. Dobrá, tak já už se nebudu hloupě ptát a nechám vás pracovat. Já už vás chci nechat dělat nějakou prospěšnou práci, takže jenom shrňte, co jsme vlastně udělali. Takže provedli jsme kalibraci radaru, provedli jsme kalibraci kamery. Jak radar, tak kamera nám ukázaly hodnoty, jak proběhla kalibrace a proběhla úspěšně, je zapsaná v řídící jednotce a teď už přesně ví, kam se má koukat, kam kouká a co vidí. No tak výborně, tak prosím vás, já děkuju za to, že jsou takové servisy, které se těhle věcí nebojí a nehoní s tím lidi do značky. Já už nemusím nikam skákat, takže já děkuju a ještě tamhle půjdu vyspovídat pana Plzáka, který tuhle věc dodává, třeba nám k tomu něco poví. Tak jo, mějte se, děkuju. Naschledanou. Naschledanou. Tak já tady mám legendu diagnostiky, servisní techniky, pana Petra Plzáka. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Tak já jenom abych vysvětlil, s panem Plzákem v podstatě se setkáváme léta na různých školeních, v podstatě celou dobu, co já píšu o autech, tak pan Plzák školí servisy, jak zacházet s novými servisními technologiemi. Jak dlouho to děláte vlastně? 25 let. Dobrá, no a teď, že když se tak řekne, a na stará kolena ještě tohle. Ještě tohle. Kamery, radary. Prosím vás, takováhle věc, začněme tím, kolik to ten servis stojí. Viděli jsme, jak se s tím dělá, kolik to stojí. Takhle, jak to vidíme v základní sestavě, to znamená pro koncernové vozy, radary, kamery, toto zařízení vyjde zhruba na 260 tisíc bez daně. Ano, ale teď se bavíme o tom, že ty nezávislé servisy dělají všechny auta a bohužel všechny auta dneska mají radary, kamery. Co si musím přikoupit a nakolik to pak asi vyjde? Určitě lze potom přikoupit tabulky na jednotlivé značky vozidel, cizích nebo jiných. To znamená, buď si dokupují samostatně tabulky, anebo se dají koupit sady. Ta sada, kde chci dělat toho většinu, stojí zase zhruba kolem 100 000 korun bez daně. Ano, jasně, takže do nějakých 300-350 tisíc se vejdu většinou, i když chci dělat všechno vozidlo. Ano, pokud se bavíme o předních radarech a kamerách. Ještě jsou nějaký jiný pro boha? Určitě, máme 360 stupňů uvozu hlídání kamery, máme zadní kamery, máme zadní radary, je toho poměrně dost. A ty se asi zaměřují po nějakých opravách vozidel spíš, určitě, jako karosářských třeba. Určitě. Jasně. Dobrá, prosím vás, naučí se s tím prostě dělat i řekněme starý nerudný chlap, který už toho moc nového poznávat nechce. To z automechaniků je takových. Je, bohužel, ale naučí se to velmi rychle. To nastavení, viděl jste sám, na tom není nic tak až zvláštního. Je potřeba umět číst a dělat to, co to píše. Nastavení velmi rychle. Samozřejmě potom samotné třeba řešení závad, když ty kalibrace neprojdou,
tak je potřeba řešit a tam už je potřeba odbornost toho mechanika daleko větší, než na to nastavení toho přípravku k vozidlu. Volají kvůli tomu lidi hodně na váš hotline kvůli téhle věci? Volají dost, to by asi odpověděli kluci z hotlineu nejlépe, ale samozřejmě volají potom už na základě toho, když některé ty kalibrace neprojdou a tak dále a jsou závady na těch vozidlech. Málo by bylo telefonátů hledně toho, jak s tou tabulí, kam mám přijet, protože je to opravdu jednoduché. Ano, a vy na to toho člověka vyškolíte navíc. Určitě, určitě. Při prodeji se vždycky ten mechanik nebo ta autodílna vyškolí. Tak dobrá, tak já doufám, že takovýhle autodílen bude víc, protože skutečně to hrozně mě štvou ty poloviční práce, prostě napůl rozdělená práce, to se určitě shodneme, že to je k ničemu. Určitě, no, určitě. A já si tu zkusit užít teda vozidlo, kde doufám, že budou všechny asistenční systémy fungovat správně. No a vy se mějte krásně, děkuju. Já taky děkuji, mějte se, nashledanou.